tohle je celý život Sonika od narození až po smrt. Děkuji za video. A kdo tady bude jako první? Kdo tady bude jako první? Sonic, já doufám, že bude Sonic. Ne, to nebude Sonic. Tohle to bude Knuckles? Knuckles! Jo, Knuckles! Knuckles, poznáš do toho, já poznávám, že je to Knuckles. Je to Knuckles, bo to je úplně jasný, to ví přece každej, ne? Já to mám. Jo, máme to dobře! Oba dva to máme dobře, bouchale. Doufám, my jsme mega dobří trospej. Co tady máme dál? Tohle to bude Knucklesův život od narození až po smrt trospej. To je mega cute, mega cute! Takhle byl jako miminko, nevím, mega moc roztomilej. Takhle bouchle musel 3 roky a teďka je celkem naštvaný, nepřijde ti. Jako Knuckles je pořád naštvaný, vypadá mega hustě, teď už je normální, ale potom bude starší a starší a starší, teď je to malý dítě, jako kyďák, ty jsi taky kid bouchle, teďka je mu, počkej, je mu 13 a našel si první přítelkyni, to je Mia. Ne, on nechodí s Mia, Mia je moje holka, trospiny Knucklesova. To je holka, je mega hezká. Oni spolu čekají dítě a koukej, tohle baby Knuckles, o můj bože, oni jsou tak cute rodinka. Jo, oni jsou mega hezcí, on má takový pěkný miminko a teďka už je starý a umírá, R.I.P. Knuckles. Ona zemřela, to je fakt smutný, Knuckles, odpočívej v pokoji, ale měl fakt super život a závidím ti, taky chci takový život. Já to je úplně nejlepší život. Tak, kdo bude teď? Kdo bude teď? Počkej, to bude Sonic, ne? Ne, nevím. Jo, Sonic. To bude Sonic. Já to hádám, že je to Sonic, já jsem to uhádl dřív než Trospej. Ne, já hádám, že je to Metal Sonic. Metal Sonic, uvidíme, jestli to bude Metal Sonic, anebo normální Sonic, a je to Maki, normální jo, Sonic! Já jsem se myslel bouchale. Tak a uvidíme i jeho život, to mě mega zajímá, jak bude mít prostě, že teď bude chodit třeba do školky nebo tak. Wow, ten je mega cute! On má dudláček a je mega minimalej. Je mu jeden rok. Teď tady máme staršího. Pět, kum, jak vypadá krutě. To vypadá hodně dobře, on vypadá jako ty, to by je taky 5, ne? Mně 13 rozbinech toho, takhle mi je. Já si stejně starý jako on. A tady, co to je nějaký bumerang? What? Kdo na něj útočí? To je Bestak Eggman, ne, to je nějaká holka, ona omylem na něj hodila bumerang a tak se seznámili. A pak se dají Bestak dohromady, to bude mega hezký. Já se taky myslím, bouchal, oni se budou hádat, ale pak budou mít děti, už jsou kamarádi. Tak teď hraje fotbal, tady moje 18, už je dospělej, taky bych chtěl být dospělej. Bouchat se až za 5 let a tady se našel přítelkyni, to je Amy Rose. Oni mají svatbu, yeah! Tak a tady už má i děti. Koukej, on má mini Sonic a mini Amy Rose. On má dvě děti a oni jsou fakt otravní, jak si s ním hraju. A ten už je starý a má knír, to jsem nevěděl, že mu rostou vousy. Já taky nebouchal a to už mu je 80 a je mega moc starý. Teďka podle mě bude, nevím, kdo by mohl být, mohl by být třeba Miles, nebo jakože Tails, myslím, Miles, no, Tails. No, uvidíme, kdo bude, mohl by být Amy Rose, kde je tohle, uhádneš, kdo to je? Amy Rose! To bude Amy Rose, no, já jsem si, že to je podle barvy, ale tohle je určitě Amy Rose, to znám. Já to budu mít první, prosím, ať je to Amy Rose, prosím, jo! Jo, ale já jsem to řekl první a vyhrál jsem. Dobře, tak vyhrál zase se Sonicem, ty myslíš, že to bude Metal Sonic, koukni na její život, to vypadá mega zajímavě. To mě zajímá, jak bude probíhat. Mě taky. OK, tady je jako miminko. Bucha, tam bude potom čas, kdy se seznámí se Sonicem, víš to? Jo, to by mělo být, takhle vypadá v 5. OK, on je fakt jako mega roztomila. Tady bude 13. Ty miluješ. Mě 12, takže tady na tomhle obrázku jako vypadá fakt hezky. A tady je kolik? Tady je 18, o můj bože. To už je mega stará. To už je starší o 5 let než ty. A ten se seznámila se Sonicem, Bouchá, ty žárlíš. Oni se spolu vezmou, nežárlím, já mám Mewtrospit, tam mi stačí, já nepotřebuji chodit s Amy Rose. Oni si dávají pusu a tam jsou ty děti, kouň, oni meditují nebo co to dělají. A tady je stará, o můj bože, ona je mega stará, ona nemá nos. Je mega stará a už není moc hezká, jak je stará, vypadá jako nějaká čarodějnice. Tady je celý její život, to je mega dobrý život, ale jako stará už není tak hezká. Nicméně teďka se Bouchá, myslím, že bude Tails. Jo, uvidíme, bude buď to červené, růžové, OK, kde je růžová, myslím, že růžová bude Amy Rose. To je Tails. Máš to dobře, Trospej, uhádl jsi to dřív, podle očí a podle barvy poznám, že je to Tails a fakt ti gratuluju, že jsi to poznal, protože já bych to nepoznal, no. Asi dobrá práce. Jo, já vyhrávám, jo, tuhle challenge vyhraju, tak sválně, já si myslím, že Tails nebude mít přítelkyni. Uvidíme, tak jdeme na to, kdo je tady první, Takhle jako mega malá rostomlá lištička, on je mega hezký, tady jsou mu 3 měsíce, tady už mu budou tak podle mě 3 roky, ne 2 roky. Jo, tady vypadá mega cute, co tady máme dál, tady máme, tady máme 8, paráda, co tam bude dál, dá to máme podle mě ve 13, jak bude vypadat tady, on je naštvaný nějaký, ne v 17. Proč je naštvaný, to nechápu. Nicméně tady jsi už našel holka. On chodí se Sonicem. Ne, on chodí se Soničicí, to je holka od Sonika, nepočkej. A to je s někým jiným, koukej. What? Kdo to je?
O, ta nevypadá vůbec dobře, to není moc hezká holka, bouchale. Ona vypadá jako pes trochu, a to jsem nevěděl, že tam mají psi. A co to mají za zvířátko, vidíš ve 30? No to nevím, není to tykal, bouchale, tohle je tykal podle mě. Oni nemají dítě, ale to je smutný. No jako je to celkem smutný a ta jeho holka není moc hezká. Myslím, že bouchale, já znám moc dobře Sonika a tohle byla tykal do Echidna. Okej, okay, jo, tycha do Echidna, a co máme tady, kdo bude tohle? Shadow! Oh, Shadow, to je určitě Shadow. Já jsem to řekl ale dřív, takže tohle bude moje, prosím, let's go Shadow the Hedgehog! Jakože Shadow je pro mě nejlepší postava v Sonicovi, on je mega drsnej. Ne, on je zlej! No jo, ale je drsnej, bouchala, je prostě hustej. Ne, on se kamarádi s Eggmanem a tohle Baby Shadow, okej, okay, uznávám, že je mega cute, přestože je strašně zlej. No, tedy už mu jsou kolik, 3 roky, 2 roky, tady jakoby miminko, ještě tady není ještě tak drsný, ale každým rokem je drsnější a drsnější, tady už je hodně 10. drsnej. Kamarádil by se s ním trospi, nebo on by tě podle mě šikanoval? Jako kamarádil bych se s ním jenom, kdyby mi dával svačinu svou, jako ve škole. To by bylo super, to bych se s ním taky kamarádil, takhle vypadá ve 25, nějaký má hustý bot, on vypadá krutě a tady je mu 35, typuju. Ne, to je 60. Ještě, tady už je 60, tady už je mega starý, ale pořád je super padouk. A on zemřel sám, no. Že to byl padouk, takže neměl žádnou kamarády ani holko. R.I.P. Shadow, kuchla mě ho celkem líto. Shadow je odpočívej v pokoji, ale musíte se přesunout na další postavu. A další postava bude někdo fialovej nebo modrej, což nevím kdo může být, uvidíme. Ten modrej je, kdo to je, co to je? To je bumerang, bouchal, tohle je bumerang. A to je život bumeranga, co to je za blbost, to neexistuje trospy. Ne, to existuje, ale tohle je život bumeranga, dívej. Ne! To je Stick the Badger, to neznám. Já taky ne, what? Jsem nevěděl, že existuje a to úplně zbožňuju Sonika. Ok, ona si fakt jde s bumerangem, ty jsi měl pravdu. No jo, ona s tím bude vyrůstat s tím bumerangem. Tak teďka už je starší. A kde má ten bumerang? Jo, tady je. Ona vypadá celkem dobře, bouchale. Jako ve 2 letech vypadá fakt staře, typu bych jí tak 20 a tady je 10. On vypadá hrozně staře a ty ztratila už bumerang. Jako jo, už je celkem stará. Počkej, má svatbu, ona má svatební oblečení. No jo, a kde má manžela? Tady! O, tady je, Počkej, není to Tails? Jako nevím, to je spíš nějaká liška, možná uvidíme a mají dítě. To je první, to je Sonicův největší fanoušek. Tam bych měl stát já trospy s tím tryškem, protože já jsem Sonicův největší fanoušek. Ne, já jsem Sonicův největší fanoušek, bouchale. Oh. On jde do nebe. Jo, šla do nebe, ale bohužel umřela. Co tady máme dál, ale ona odešla do nebe a poslední koho ty budeme mít? Poslední postava, bouchale, poslední postavička, s vámi, kdo to bude? Počkej, to vím, kdo je Bucha, to vím, kdo je. A to jsou nějaký jakoby králičí uši, to bude to asi Vanilla the Rabbit. Banana the Rabbit. Vanilla the Rabbit, Bucha, ty bude se snáš Sonika. To je Cream the Rabbit, noobe. Mám jsem se trefil. Ale to vůbec nevadí, to je jako dobrý pokus a uvidíme její život tam. Co s kým si to pak bude chodit, to nevím. Jako vypadá mega cute, o můj bože, nerostomilý králíček. Je mega moc rostomilá. Tady jsou 2 roky, no tady už není tak rostomilá. Jako není, no a má nějaký kimono, co tady máme dál, ok, ona nosí takový červený oblečení, to je docela cute. Je, to nosí do školy, bouchat, taková školní uniforma, nicméně tady, už je jí 18 let a 15 let. Tady, trospě mě bude taky 15 za 2 roky, a co tady máme dál, tady nějaký krokodýl, koukej. O, co tam dělá Vektor, nevíš, ona chodí oni s Vektorem. Oni spolu chodí s tím krokodýlem a mají krokodýlí dítě. Bouchat, to není tak nějaký krokodýl, to je Vektor the Crocodile. A on je zlej, ne, jestli se nepletu. Jo, je zlej. Co tady máme dál? OK, tohle celé jejich život, koukej ale na ona, to. Počkej, jako stará byla sama, tak on asi Vektor opustil, ne? A nebo možná zemřeli, já fakt nevím, co tady máme dál? OK, kdo tady bude? Kdo je tohle? Poznáš, kdo to je? Není to Wave? Uvidíme, tohle fakt nedokážu říct, to rozpím možná. Budeš mít za tohle bod, za což já bod mít nebudu a je to... Rogue the Bat, nějaká netopířice. To je Rogue the Bat, vůbec nevím, kdo je, bouchla tu neznám, ale je jako hodně hezká. A trospy, ty s ní chceš chodit? Možná trošku. Takhle vypadá v 9 měsíců, ona je mega cute, o můj bože, jak vypadá starší. Takhle vypadá ve 2, v 5, ona má velký boty, když jsou velký moc. No jo, jsem mega velký, ona je jakoby napůl liška a napůl netopír, ne? Jako vypadá tak, tady je 12, co tady máme dál? Wow, kuk, jak vypadá hustě. Jo, to vypadá hodně dobře. Nicméně tady už má přítel, co? Ona chodí se Shadowem. Haha, trospy, tak to asi mít nebudeš, protože Shadow by tě zmlátil. Ach jo, to je mega smutný, to už má i dceru a syna a tady jsou staří, vidíš je. Jo, oni jsou tak hezký, pare, vydrželi to až do 70 let, jo, co tady budeme mít dál?
To je zatím asi úplně nejhezčí park, který tady byl. Nicméně, já si myslím, Moucha, že teďka bude pan Stewart. A cože, kdo je pan Stewart, to vůbec neznám. Uvidíme, kdo to bude. Kde je tohle? To, není to Silver? Možná jo, to bude bez tak Silver, to je opak Shadow a bude to Silver, protože je stříbrnej. Zatímco Shadow je tmavej, je to Silver. Silver the Hedgehog! Let's go! Uhádl, já mám další bod, Bouchale. Jako Trospito, je to fakt, že ty to dokážeš poznat jenom podle barvy vlasů, ty jsi fakt jako hodně dobrý. Co tady budeme mít dělat? Oh, on bude v nemocnici, až bude starý, nebo vypadá to tak? Tady je mu jeden rok a je hodně rostlý, vypadá trošku jako nějaký pejsek. Nicméně tady už stárne, tady je mu 8, ok, jako v 8 vypadal hodně drsně, ale Shadow vypadal v 8 mnohem líp. Tady je mu 14 už a má nějaký takový věci na rukou, co to jako je, a tady je mu 18, koukej na to. On se našel přítelkyně, kdo je to jeho přítelkyně, nevíš? Vůbec nevím, vypadá jako avatar, ale to bez tak není avatar, ale vypadá fakt zajímavě, ať je hodná a teď už budou mít dítě, kde je jich dítě? Je to cute, to dítě, on je fialový, já mám taky rád fialovou. Jo, on je mega rastomilý. Chudák, on je nemocnej. Jo, je nemocný, není tohle Blaze, to je přítelkyně. Vůbec nevím, uvidíme, třeba tam bude i její život rozpina, který bych se mega těšil. Oni jsou strašně super pár a teď jdeme na další a další je Zelená, kdo to bude? Kdo to bude? To nevím, Boucha, kdo by tohle mohl být? Eggman, ne, to bude ten krokodýl. Vektor jde krokodál, prosím. Já! Ty jsi pravdu, jsi mega dobrý, ale oba máme bod, protože já jsem ti napověděl. Jako to jo, asi trošku, kdo tady bude, co bude, jak vypadá jeho život, to mě hodně zajímá. Protože jakoby on má klobouk, až bude starý, on má vajíčko! No jo, protože krokodýl a krokodýle se rodí z vajíčka. A jasně, no to dává smysl. 0 let, a počkej, už se rodí. Bukle, teďka se narodí, dívej na něj. On je mega cute, taky má řasy, ok, já se musím jako ten smálík na boku. Já taky. A co tady máme dál? V 5 letech, on tancuje, tu, a teď běží. Můj bože, kam spěchám, běží do školy bez tak. Jo, takhle běhám já do školy, každý den předu pozdě a tady poslouchá už hudba, má sluchátka a je hustej. On je mega drsnej, tady rapuje, on je něco jako rapér. Jako jo, ej, já jsem krokodýl, takhle nějak rapuje a tady je holka, krokodýlice. Já jsem myslel, že chodí s tou, Scream, a tady už je starý, jako starý vypadá jako nějaký mafián, Bouchale. Jo, on vypadá jako hodně velký frérek, má ten oblek a ten klobok, vypadá fakt cool. A půjdeme na další lidi, nebo spíš další Sonicy, kdo tady bude teď? Růžovej! Jaká nějaká holka určitě. Nepočkej, to není holka, kde je tohle? To fakt nevím, Trospy, to fakt nemám tušení. Uvidíme. No tak, kdo to je a je to... Ne, to je Big the Cat! Já jsem si to myslel. To je nějaká tlustá kočka, ona je strašně tlustá. Já jsem si myslel, že je to Big the Cat, já jsem to neřekl, Bouchale. A ta kočka je fialová, což se mi líbí, protože já mám rád fialovou barvu a takhle vypadá jako dítě. To je tak sladká jako já, takhle se vypálí jako miminko. A ty jsi nebyla takhle sladký, Bouchale. Tady je jí 6, ona má velký pupík, ona jí hodně mlíčka. Já nejím tolik jako ta kočka, kouňak je tady tlustá, tady ona žere pořád jenom ryby. Já ona úplně zbožňuje ryby. Tady už je celkem stará, tady už je jí 18 a vypadá tak jako na 80 spíš. Co to dělá, ona čiluje pod nějakým deštníkem. A má na hlavě nějakou žábu, co to je? To je mega chill kočka. Co? Ona má přítelky, není tohle Cream nebo Vanilla? Jo, to byla jedna z těch dvou, to už tam byla. A tady je už starý a má pořád ten deštník jeho. Jo. Tady už je ale mega moc starý. Nicméně tady víš celý jeho život, Bouchale. Tenhle to život bylo... bych asi jako nechtěl, že to byl celkem nudný život. Jako jo, a hlavně se pořád jenom přejídal. Co tady budeme mít dál? Žlutá, modrá a nebo tmavě modrá. Žlutá, ok, kdo tam bude? Co to je za ocas? To fakt nevím, Bouchale, tohle mě jako nenapadá vůbec, že by to mohlo být možná Blaze, buď to Blaze, nebo nevím, kdo to je. Uvidíme, kdo to bude a je to jo, Blaze the Cat. Já jsem Bouchale fakt dobrý, že jo. Jako Trospy, jsi ten nejlepší Sonic fanoušek na světě, jako já jsem velký fanoušek, ale ty jsi očividně trošku větší znalec Soniku než já. A takhle vypadá jako dítě, Tady je jakoby celkem rostlý, jsou mu 3 roky, tady už stárne, počkej, Blaze the Cat je holka. Jo, je to holka, koudně, ona má boty na podpacích a tady je jí, kolik je tady je 14. Bouchá, ty miluješ? Nemiluju Blaze the Cat, Trospy, co si vymýšlíš, jako má hezkou barvu, já mám hrozně rád fialovou a růžovou, ale nemiluju jí. Já jsem si, že jí miluješ, tady nech toho, má ona má kluka. To je Silver, ne?
Jo, to je Silver, ona má svatbu se Silverem ve 22 letech. A tohle ve 40 už mají rodinu, ne ve 30. Oni mají ve 30 už dalšího syna a tady už je úplně stará, tady nějaká babička, vidíš je? Ahoj babičko Blaze the Cat, dej si pití, ona je mega šťastná. Jo, má celkem hodně dobrý život, jako jenž ho chtěl mít. A teď půjdeme na nějaký další dvě srdíčky, je tady modrý a fialový. Jaký z nich bude? Modrý, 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 jo! Je modrý bouchle, je modrý, máš pravdu. Kdo to je, kdo to je, kdo to je? Není tohle, tohle bude buď to podle mě cream nebo tykal. Tohle vůbec tykal. Nevím, nechám se porad, protože to tohle nevím a je to tykal. Je to tykal, já jsem měl pravdu bouchle, protože já sleduju Sonika už od mých 2 let. On je nějaká indiánka? Jakoby není indiánka, ale je v takovým kmenu, no. OK, jak vypadá, ona vypadá hustě, co to má za oblečení, ona vypadá jako indiánka. Ona určitě umí střílet z luku. Co tady máme dál? OK, ona hraje fotbal. Nehraje fotbal vouchale, má takovouhle sukni, ona tančí, kde je, a je tam 5 let, tady už je starší, tady už je 14, nicméně bouchale, ona je skoro stejně stará jako ty. A je už starší, a tady je 17, koukni, co má za oblečení a ty detaily, ona fakt vypadá jako doba z nějakého speciálního kmene a tohle je její přítel, ona chodí s Tailsem. Jo, to je možná Tails, jako bouchle, ona je něco jako indiánka, ale Sonicovi se tomu neříká indiáni, víš? No jasně, já to chápu a tady je už stará a má pořád ten její habit. Ona celý život nosí ten její habit, všiml sis? Jo, to musí nosit, protože je v tom kmeni, že jo? No jasně, to chápu a teď půjdeme dál a jako další postava tady bude poslední srdíčko, kdo to je? Ne. Eggman! Eggman, bouchle, tohle je Eggman, to je ten nejzlejší postav v Sonicovi. Eggman je ale hrozný záporák a já se Eggmana fakt bojím, protože já nemám rád nikoho, kdo dělá špatný věci a Eggman dělá hodně špatný věci a ubližuje Sonicům. No což právě. Není hezký, člověk by neměl nikomu ubližovat a škodit. Jo, to je od Eggmana mega moc zlý, tady vidíš jeho život, to je ten nejhorší život na světě. Hloupý Eggman! Už jako dítě byl plešatej, vidíš to? Jo, on je plešatej stejně jako ty, haha. Já nejsem plešatej, nek toho, tady je mu a tady je mu 5, on je hubenej ještě v 5 a teď už začíná tlousnout, to je tak 13, on vypadá mega starý, abych mu typl tak 25. Já tak 48, tady už je 18, tady už je zase hubený, on celkem zhubl, myslím, já si myslím, že on zase přibere. Už jo, on musí přibrat. A on přišel o vlasy tady, vidíš? Jo, on splešatěl a teďka nemá rád Sonic, kvůli tomu, že je plešatej. A tady má úplně obří knír a vypadá jako nějaký ninja tlustej, oh můj bož, tady mu 300, tady je mu už kolik, 50 typu, 60? Jo, tady už je 50, tady už je mega zlej. Tady už bojuje se Sonicama lidi, nicméně tady už je takový jakoby pan důchodce. A tady už moc toho nenabojuje, protože je starý, jenom se kouká na televizi a leží v gauči. Tohle je celý život. A jestli vy máte rádi Sonica, tak klikněte do tlačítko a nakupujte nám bouchle.cz.